Já osobně si myslím, že množství tuku v těle je vizitka člověka. Čím víc máš tuku v těle, tím víc jsi bezcenej. Jo, prostě, tak kdybych já třeba byl zaměstnavatel v nějaký velký firmě a měl jsem vést prostě přijímací pohovory do té firmy, tak když mi tam přijde tlustý člověk, tak ho nepřijmu. Ano, je to diskriminace, ale je to diskriminace logická. Jo, prostě tlustí lidi jsou méně produktivní, méně hezcí, tím pádem vypadají hrozně. Prostě kurva, ne, dnešní době už se to nenosí. Nebuďte tlustí. Chtějte s tím něco dělat a něco s tím dělejte. Být tlustý člověk je problém, skutečný problém. Není to nic hezkýho, že vole, to nechutný kurva, jak vypadáte. Jo? Já si držím furt procento tuku kolem, dejme tomu, maximum, co jsem měl, bylo třeba 7-8%, což je pro vás nereálný, to vy nedáte, protože na to nemáte jakoby ani prostředky, ani vůli, ani znalosti, jo? Takže o tom se bavit nebudem, nebudu se srovnávat s váma, protože jsem profesionální sportovec a je to moje práce vypadat nějakým způsobem. A 13 let byla moje práce vypadat nejlíp, jo? Čili nebudu se s váma srovnávat prostě, jo. Vy máte zase svoji práci, kterou děláte mnohem líp, než bych ji dělal já, takže to...